To je takový malý sneak peek ze života influencera. Neděláte nic jiného, než že si chodíte pro balíky. Rozhodně si nestěžuju ovšem. Miluju to. Tak se na to jdeme podívat. Co tady máme krásného nového? Já si myslím, že už všichni tušíte, co nás tady v tomhle tom krásném balíčku čeká. Ono tam toho je dokonce víc. To jsem nečekala, jsem zvědavá, co bude tady dole. To je speciální krabička v krabičce a nejde to vyndat, takže musím takhle, abych se k tomu dostala. A tady je ještě jeden takovejhle krásný balíček. Podívejte se na to, jak je to nádherně zabalený, to vypadá fakt kouzelně a já se vám s něčím svěřím. Já teda doufám, že to můžu říct, ale nemyslím si, že to bude na škodu. Co mně se totiž stalo? Já jsem samozřejmě viděla tu krásnou novou limitku Candy Cane balzámu Narty, která bude, předpokládám, tady. A jakmile jsem ji viděla, tak jsem si řekla, prostě na nic nečekám a kupuju. A objednala jsem si jak ten Candy Cane balzám, tak jsem si taky pořídila, oni mají vlastně limitovaný ty krémy na ruce, konkrétně s parfumací Perníček mě uchvátila, miluji ten perníčkový balzám. Doteďka je to můj určitě nejoblíbenější úplně ze všech. A já když jsem právě viděla, že mají ten perníčkový krém na ruce, tak jsem prostě neváhala a chtěla jsem ho mít, takže to jsem si objednala. A mě napsala Hanka z Osté, že si všimla, že jsem u ní udělala objednávku a že si toho hrozně moc váží a že by mi chtěla ještě právě poslat něco jako dárek. Takže já strašně moc děkuju, já si toho samozřejmě taky velmi vážím, ale vy už mě znáte. Já, když něco mám ráda, tak neváhám a s radostí si to koupím a podpořím značku, zejména když je to česká značka kosmetiky vyráběná tady u nás a prostě když je to takhle všechno krásný, tak nemám problém podpořit kohokoliv, kdo se snaží dělat něco krásného. To jsem se snažila říct. Takže jdeme na to. Můj trénink vršku s trenérkou, která mi to i krásně natočila, takže budete mít fotodokumentaci. Já začínám tenhle trénink břichem, respektive trenérka mi začíná trénink břichem. Je to fakt docela jako náročný, ale já to břicho cvičím ráda, protože sixpack, znáte to. Tohle to předkopávání je mnohem těžší, než to takhle vypadá. A bolí to pekelně. Já jsem dělala 14 opakování asi třikrát a bylo to fakt jako výživný. Potom se vrháme na tohle připažování v leže, což je cvik na prsa a je dobrý, když ženský moc asi necvičej bench a prsa a tak celkově, tak je dobrý si to občas zacvičit, aby se vlastně procvičilo úplně celé to tělo. Taky jsem dělala podle mě 3 série a asi 14 opakování. Výhodou trenéra je, že nemusíte počítat. Tady už to teda jako docela bolelo. Choď tak nízko, ano. Tady už teda pár cviků na ramena, já mám trošku problém s tou koordinací, aby mi lokty nešly moc dolů a abych ty činky držela vodorovně a nikam mi to neutíkalo, je to docela challenge. Super! Já teda dobrý, už nebudu. Už jdeme, jak se dělají rozpašky. Opět jsem dělala 3 série a potom jsem se vrhla na rozpašky. Tady na začátku jste mohli vidět, že jsem se úplně zmátla a prostě jsem chytla ty činky a úplně jsem si říkala, jak se vlastně dělají rozpašky. Ano, to se občas stane a tady už potom pokračuju další cvik na, tohle je podle mě na zadní ramena. Taky jsem, myslím, dělala 3 série a 14 opakování. Měla už jsem tam docela dost kilo. Měla jsem tam asi, já tam teďka nevidím úplně přesně na tom videu, ale myslím si, že to bylo 45 kilo, což už je fakt hodně a musím si k tomu kleknout, protože už bych to neustála na svých vlastních nohách. A to byl teda takhle celý můj trénink a půjdeme se vrhnout na rozbalování nějakých těch balíčků. Teď je teda o den později a já jsem čekala na světlo, abych vám ukázala tyhle dvě nádhery. Jsem ty balíčky musela rozbalit a panebože, já vám to ukážu v rychlosti. Jako pro všechny milovníky Vánoc je podle mě tohle must have. Tohle je ta novinka Candy Cane. Jak můžete vidět, tak ano, já už jsem ho samozřejmě musela vyzkoušet. Já bych úplně neřekla, že v něm cítím tu Candy Cane, takovou tu typickou sladkou mátovou tyčinku. Za mě to je chuť spíš ovocných bonbonů s nádechem Candy Cane, čímž teda vůbec neříkám, že to je špatný, ale úplně takovou tu typickou Candy Cane v tom nehledejte. A samozřejmě, jak můžete vidět, tak je to takhle
dvojitě udělaný, takže si to můžete vlastně buď namíchat, anebo si můžete dát jenom červenou, a nebo jenom tu světlou průhlednou. Je k tomu takhle i hydratační výživný a hydratační krém na ruce Soft Touch, který není v takový tý vymačkávací tubičce, ale je vlastně takhle s pumpičkou, což mi přijde super, já to mám celá ráda. Já už jsem to teda zkoušela, už jsem zkoušela ten perníček, já se vám přiznám, ale první vám ukážu tohle. Tohle je teda Candy Cane. A u toho krému na ruce já už teda mnohem víc cítím ten candy cane, ten pravej opravdový candy cane, ale pořád je to prostě taková sladionka, ovocná vůně a je to taková ta klasika od Osté, vynikající, hydratační, hodně pečující krém na ruce. Jestli milujete lízátka, bonbony, Vánoce, tak tohle se vám podle mě bude velice líbit. A pro milovníky perníčků je tady tahle boží varianta s perníčkem. Ten klasický balzám perníček, to už všichni znáte, to je můj úplně nejoblíbenější, já vám to řeknu na rovinu. Pokud milujete perníčky, Vánoce, skořici, koření, tak tohle prostě potřebujete. A nově, a už jsem ho taky zkoušela teďka, nově je tady tenhle krém na ruce z vůní perníčku a panebože. Panebože! Jsem se naprosto zamilovala. Mě je trošku líto, že asi není ve spotlightu Candy Cane verze tolik jako ta perníková, ale je to samozřejmě o preferencích. Já naprosto zbožňuju perníčky a tohleto. Já teda doufám, že to neuslyšíte v tom videu, ale já jsem musela začít polikat, protože ano, zbíhají se mi sliny. Což jsou problémy, které nečekáte, že budete mít u krému na ruce a u balzámu na rty, ale když to tak strašně krásně voní, úplně jsem dostala chuť na to sníst si perník. A mimochodem teda ty sady, ty budou normálně dostupný, to není jenom PR balíček. Podle mě by tam měly být, že normálně takhle v té krabičce, krém na ruce, ten antibakteriální gel na ruce hydratační a ten balzám na rty dle vašeho výběru budou vlastně v tom krásném dárkovém setu, že vy si vlastně můžete vybrat, jestli chcete candy cane nebo perníček, možná tam bude ještě nějaký, ale budete si to moc koupit, což mi přijde jako krásný, krásný dárek. A jestli něco vyzkoušet, tak si kupte ten perníkový krém na ruce. To je taková paráda, to mě tak nadchlo. Takže krásné dobré ráno, teda možná spíš sem, krásné dobré ráno. Dneska je, já už ani nevím, co je za den, ale vám něco řeknu. Já jsem úplně vyřízená z té změny času. Člověk by řekl, že když máme jakoby o hodinu navíc, takže to bude super, ale můj mozek si se mnou prostě zahrává. Schválně mi dejte vidět, jestli to tak někdo máte taky. Tak místo toho, abych využila, že mám jakoby tu hodinu navíc, tak nejenom, že jdu spát jakoby ve stejný čas, to by bylo ještě dobrý, jo, že jdu spát jakoby v 10, což je ten původní čas. Ne, já prostě čekám do těch 11, někdy i do 12 a nemůžu usnout, s čímž já normálně nemám problém. Prostě ten posun času, ten mě naprosto rozhodil, jako tragédie. Takže místo toho, abych byla vyspala, a jsem extrémně nevyspala, a už to takhle je vlastně celý ten týden, takže nějaký 4 dny. Nevím, proč se mi to děje, nevím, proč se nemůžu vyspat a využít ty hodiny navíc. Nevím, proč mi to můj mozek dělá, nerozumím tomu. Takže místo toho, abych byla vyspala, tak jsem ještě unavenější a už to trvá prostě 4 dny. Využívám krásné ranní sluníčko a chci vám ukázat ještě jednu nádheru. Podívejte se, co mi přišlo z Grizzly. Apple pie, pokud ode mě neznáte, toho je nejlepší ochucený máslo na světě. Fakt vám přiznám, že jsem nikdy nic lepšího nejedla. Potom jsem si vzala teda ještě jedno máslo, pistáciový. Já jsem si právě říkala, že se mi to bude hodit na vánoční pečení. A navíc teda, abych jenom nepovídala, já jsem pro vás dostala slevu. Já moc často slevový kódy neberu, to vy víte, ale tohle jsem prostě přijala, protože jsem si říkala, že by se vám to mohlo hodit, protože podívejte se na tu nádheru. Tohle je, prosím vás, adventní kalendář Grizzly, který udělalo Grizzly spolu s Mama Domyša, s Domčou, a vypadá naprosto fantasticky. Podívejte se na ten design, ten kalendář je tak nádherný, je veliký, je krásný, krásně zpracovaný. Já se nemůžu dočkat prvního, abych mohla začít rozbalovat tuhle nádheru. Já mám ten svůj slevový kód, napíšu tady, těch kalendářů prý není moc a rychle se vyprodávají, takže pokud by se vám líbil, tak bych úplně neváhala, abyste to stihli, pokud se vám bude líbit. No a na závěr jsem vzala pro děti, hlavně pro Elenku, tyhle sušené jahody, protože naše děti je naprosto zbožňujou. Máme tady pátek, já vás
zdravím, já mám dneska nabitej den, protože já teďka jdu na kliniku a jdu si nechat konečně dát ty infuze s vitaminem C, ale nějak jsem se k tomu prostě zatím nedostala. Jenomže teďka mě vlastně kontaktovali z kliniky My Best Care a já jsem si říkala, že do toho půjdu, že to vyzkouším, protože všichni si to chválí, všichni, kdo na tom byli. Dokonce i moje trenérka říkala, že to je senzační a že na to určitě mám mít a že to je super. Mělo by to vlastně pomoct se všem možným, já vám určitě natočím, jak to probíhalo. A jsem na to hrozně zvědavá a trošku se bojím. Já se vždycky bojím, když někam jdu, já jsem hrozná, ale teďka už budu muset běžet, abych tam nepřišla pozdě, i když docela mám dobrý čas jako dneska. Já jsem si říkala, že nesmím přijít pozdě a vyrazila jsem s dostatečným předstihem, takže to mě čeká teď. Tady můžete vidět můj outfit. Mám ten krásný nový svetřík. No a potom se teda stavím na chvíli na Elforia. Určitě jste to zaznamenali, takže to vás taky vezmu sebou. A to je teda takhle zatím všechno a já běžím, abych tam teda opravdu přišla včas. Já si říkám, kdy jindy může začít pršet, než když si udělám vlny. Tak já mám hotovo. Infuze byla rychlá, svižná, stručná. Nebolelo to, prostě klasika. Asi jste to většina z vás už někdy zažili. Doufám, že to bude mít ten efekt. Byla bych fakt ráda, kdyby mi to právě pomohlo s tou imunitou, protože u nás to má je to teda jako hrozný. A je pravda, že jak jsem v té dietě a jak jsem zubla teďka hodně kilo, tak jsem si právě říkala, že teď je ten ideální čas vlastně to tělo jako nějak podpořit, protože jasně, samozřejmě je důležitá ta zdravá, pestrá strava, ale na druhou stranu, když prostě držíte dietu, toho jídla máte málo, tak prostě máte samozřejmě i míň těch látek, který to tělo potřebuje a ten vitamin C je hodně důležitý, takže já jsem si právě říkala, že to chci vyzkoušet přesně z toho důvodu, že je před zimou, je vlastně podzim, začalo být ošklivo, prší, je zima a já jsem jakoby skončila s tou dietou a chci tomu tělu podat všechny pomocné ruce, který by mohl potřebovat. A na závěr jsem vyrazila na Elfory, kam mě pozval Douglas, za což moc děkuju a vyzkoušela jsem diagnostiku pleti z Envy Therapy, která vám i přes make-up, což je důležitý říct, vlastně zjistí, jak vypadá ta vaše pleť uvnitř. Zjistí vrásky, hydrataci, pigmentaci, množství mazu a tak dále. To bylo velice zajímavý. Určitě si na to skočte, pokud na Elfory půjdete a potom jsem se podívala na Douglas Collection novinky, třeba tenhle Skin Augmenting Makeup, anebo tenhle pudr, ten už ode mě znáte, ale oni ho teďka mají v kompaktním balení. Ten rozhodně potřebuju zkusit a samozřejmě obrovskou novinkou je, že teďka v Douglasu seženete Lauru Mercier. Její pudry jsou rozhodně ikonický. Taky si můžete zatočit kolem štěstí, vylosovat si nějaký krásný dárečky. A já jsem teda omrkla i nějaký další stánky, třeba samozřejmě můj milovaný Clarins, dostala jsem obrovskou spoustu vzorečků, výbornou ledovou tříšť a potom jsem šla omrknout novinky v Sephoře, tohle je nová paletka Natasha Denona, která vypadá fantasticky, jako podívejte se na to. Mají samozřejmě spoustu různých paletek vystavených, můžete si je všechny vyzkoušet, já Natashu Denonu miluju, její stíny jsou naprosto senzační. Potom novinky NARS, tohle jsou jejich nový hydratační korektory, na který jsem se chtěla podívat a potkala jsem se tam s Kájou, takže strašně moc zdravím, doufám, že nám někdy vyjde to kafe konečně. A navíc na stage probíhá zajímavý program a v prvním patře je potom třeba například líčírna, kterou jsem byla omrknout, mají tam opravdu moc krásný stánek, já jsem si tam hlavně byla podívat na tu novou vůni od Ellie Brooklyn. Je to tahle medová, panebože, já vám o ní určitě časem povím víc, protože ji
asi potřebuju. A potom jsem se šla podívat do stánku Made for Skin, kde byly značky Lancer a Pericon MD. Takže se na ty produkty můžete podívat hezky naživo. Opět jsem dostala neuvěřitelný množství vzorečku a co je fakt fantastický, je, že tam měli připravený i mini kalíšky, takže já jsem třeba chtěla vyzkoušet od Pericon krém s retinolem. Oni mi ho dali normálně do kalíšku, tady už můžete vidět můj haul z Elforie. Dostala jsem strašnou spoustu dárků, bylo to fakt krásný. Spoustu dárečků, vzorečků, miniaturek dostanete i vy. U většiny stánku si můžete nechat nalíčit, udělat si právě tu diagnostiku nebo vyzkoušet skincare rituály. Já jsem dostala dva vzorečky i od značky Lancer. Jedno by měl být krém s C-čkem a s retinolem. Navíc taky můžete dostat slevu nebo koupit produkty se slevou, což je parádní. Rozhodně beauty zážitek. Já právě koukám, jak vypadá ten make-up na tom videu to podle mě asi nebude vidět, ale já ještě naposledy zkouším tenhle Luminous Silk Perfect Glow Flawless Foundation. Já jsem ho dostala ve špatném odstínu, ale zkouším ho nosit takhle o víkendy, když jdeme jenom do lesa tak podobně, abych zjistila, jestli potřebuju tenhle make-up odstínu, který mi bude sedět. Na tom videu to není vidět, ale v reálu je vidět, že já mám jako růžový obličej a úplně žlutej krk, kde jsem si ten make-up nedala. Já jsem se to trošku snažila spravit bronzerem, určitě to samozřejmě. Pokud máte make-up, který vám nesedí 100%, vždycky to jde trošku jako upravit, ale tenhle odstín, já mám teda 5,5, mi sedí jakoby odstínově, ale v reálu je vidět, že mám ten obličej prostě růžovější než zbytek těla, takže bych potřebovala nějaký teplejší odstín, tohle bude buď neutrální nebo vyloženě studený odstín, ale zkouším ho a musím říct, že ten make-up je fakt pěkný, že ho asi jakoby chci mít ve své sbírce. On je fakt jako lehonký, dá se krásně vrstvit, ale pořád jsou ty vrstvy velice tenký, velice lehký. Takže to je jenom takový malý, rychlej update. Asi ho chci ve svém odstínu, abych ho fakt mohla nosit a měla tu aplikaci jednodušší a bezstarostnější. Dneska je teda sobota, já se pokusím tenhle vlog vydat ještě dnes a to z toho důvodu, že vám tam právě ukazuju ty záběry z Elforie, která teda se koná ještě dnes a která se bude konat ještě zítra, takže kdyby to někoho zaujalo a chtěl se přijít podívat, já jsem se koukala, že cena vstupenky je 300 korun, což teda jako není úplně málo, ale na druhou stranu, jak jste mohli vidět, dostanete tam spoustu krásných věcí, můžete si všechno omrknout na jednom místě, strašnou spoustu značek, můžete si tam nechat udělat skincare, rychlej make-up, prostě strašnou spoustu věcí, takže si myslím, že pro milovníky kosmetiky, skincare, líčení je to určitě krásná akce, takže doporučuji, kdo jste váhali, jste z Prahy nebo kdo ještě nemáte plány na dnešní odpoledne nebo na zítřek, tak si tam můžete zajít mrknout, podle mě to stojí za to. Jak můžete vidět, tak vlny mi teda rozhodně nevydržely, ale vydržely mi včera úplně celý den, ale já jsem potom strašně zmokla, protože včera fakt hodně pršelo. Déšť prostě vlnám nepřeje, nicméně teda je vidět, že se blíží Vánoce, protože se teda opravdu jako zintenzivnil těch počet novinek a akcí, které nás teďka do Vánoc čekají. Tak doufám, že to všichni společně zvládneme a přežijeme ve zdraví. Je toho teďka trošku víc. Já se i trošku bojím, aby toho jako nebylo moc. Já se snažím ty různé spolupráce a akce dělat jakoby během roku s rozumem, ale je prostě pravda, že před těma Vánocema se to fakt nahromadí. Tak doufám, že to budete brát tak, že máte spoustu inspirace, ze které si můžete vybrat to, co vás zajímá a nebudete cítit takový ten nátlak, který občas před Vánocema můžeme cítit a já nejsem výjimkou. Chtěla bych, aby i když vám ukazuju nějaké věci, tak jste to prostě brali jako takovou pohodovou zábavu, odreagování se a pokud se vám něco líbí, tak si to pořiďte a pokud se chcete jenom podívat, tak je to za mě taky naprosto v pořádku. Tenhle aspekt řeším poměrně dost a dělá mi to starosti. Nechtěla bych, aby se kdokoliv cítil nepříjemně, protože to rozhodně není záměrem mých videí. Já se snažím, aby to pro vás byl relax, odpočinek a tak. Takže to jsem jenom takhle chtěla říct na závěr dnešního videa. A pokud se vám líbilo, já budu moc ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě začnete odebírat, můžete mě začít sledovat i u mě na Instagramu, já budu moc ráda a to už je ode mě takhle pro dnešní den vše. Já jdu rychle nahrát do toho videa tenhle ten závěr. A vy se na něj za chvíli budete moc podívat. Takže já vám přeju krásnou sobotu, krásný zbytek víkendu a mějte se nádherně. Ahoj!